Na, ach so. Pokud ty lidi přejdou, tak já můžu natočit a poslat je na YouTube, což oni nemůžu. To není normálně nic po mojí době tady. Nebude to loudák zase český? Do změnu? Co to bude? Jestli to nebude loudák z český, třeba jí zase, víš? No, možná. Uvidíme. A železniční poušci mají zase dobrou věc, že když se něco stane, nebo někdo, když... Jo. Někdo, když pouští, může dát na YouTube nebo na policii. Jo, teď jsem úplně cítil, jak to vybruje. A další? To smrdí. Vypustil ze sebe jedovatý toxiny.